Nicméně lidi, my teda... Aha. Maky máš... Proč ho máš na hlavě? Čusy, já jsem Ševinika a dneska tady mám další díl z Ven Maky Craftu s Maky. Ahoj. A dneska, jak si můžete za náma všimnout, koukejte, už tady máme krásně léto a hlavně už jsme tady krásně začali teda sázet nějaký nový věci, nový plodiny, které jsme si koupili dneska jsme si to koupili z tohohle našeho novýho General Store, který jsme si minule teda postavili u Maky. By the way, máte zase nahoře v kartě nebo dole popisku videjka odkaz na minulý díl u Maky. Budeme moc rádi, když se kouknete. A by the way, možná si říkáte, proč vydáváme tenhle díl, když není neděle. To z toho důvodu, že jsme si řekli s Maky, že budeme vydávat tuhle tu sérii víckrát, takže můžete být rádi, že budeme vlastně vydávat vlastně čtyřikrát v týdnu. Máme v plánu, že budeme vydávat tuto sérii v podstatě v pondělí, ve středu, v pátek a v neděli. Přesně tak, takže v neděli u mě, ve středu u mě a u Maky je to v pondělí a v pátek, takže jo, jednoduchý. Takže jo, takže takhle, koukneme se na všechny ty věci, co tady teda máme nový. Maky, kam jsi teďko šla? Co, já? No. Jsem na balkóně. Jo, jsi na balkóně, počkej, tam budeš jako princezna ta dlouhovlasá, viď? Ne, já jsem si představila, že jsem jako v Titaniku. Jo. Jo, okej, dobře. No, nicméně, hele, půjdeme teda dovnitř. Máme takovou novinku, lidi, protože tam nahoře, počkej, dneska máme Saturday, jo, máme dneska otevřeno, pohoda. Máme takovou novinku, půjdeme tamhle za Maky nahoru. A jo, já jsem teda spadnul až dolů, takže paráda. Nesměj se mi. Pardon. No. Máme takovou novinku a to, že stejně můžeme začít kupovat věci jako psy, lidi. Maky už ho má. Dneska si můžeme jít koupit lidi psa. Přesně tak, to bude dnešní náplní dne, koupíme si psa, že koupíme si ho rovnou tady a rovnou si ho můžeme potom spavnout. Za chviličku potom si koupíme i další věci. Maky, pojď se ho dnešní. Já jsem si koupila psa, vodu, pití a za pelíšek. Ježíš, ty už jsi to koupila všechno, to ne, já! To směla špatom, boha. Jinak lidi, na ty psy si můžete tady koupit i oblečky, takže můžete mít a kam se dáme, různý oblečky a všechno možný. Hele, nevím, že si ho spavni. To je můj pejsek. A musíme se možná ochočit, ne? Ne, nemusíme. To je fajn. Pravým tlačítkem, Maky, musíš na něj kliknout, on ti utek. Já vím. Proč mu dáváš kytičku? Já si to chci obarvit. Jo, takhle. No, nicméně, můžete mu teda dávat různý obojky, můžete mu dávat různý oblečky a potom teda Maky tady má teda, můžeš to ještě tak placenout potom, má tady svůj pelíšek, pejsek. Já musím vybrat nejdřív místo. A, aha, ta textura? Podle mě to se jenom baglo. To je dost divný. To se baglo. Doufejme v tom. Počkej, jak to zní? Zkus to zničit ještě. Možná spíš krumpáčem, nebo sekerou, dobře. A to je fakt nějaký buglý, no. Je, to nevadí. Možná třeba až se resetne server, tak nebo, že bychom ho odpojili, připojili, tak se to třeba připojí znova nějak. Ale koukám, tady má teda tu misku se žádlem, což je super, ty krása. Počkej, ještě tady mám vodu. Ještě máš vodu? Ještě mám vodu. Oh, koukej na to. Jak tam vyhodila tu lahvičku, a to je hustý. To má prostě jakhle pes. Ale by mě zajímalo, či schválně, klikni ani pravým, jestli k tomu normálně půjde nebo už ne. Já to běžím. Schválně, počkej, půjdeš k tomu, pravím na to. Já mu dám kostičku. Dej mu kostičku. Dám mu kostičku. No, patrý. Nicméně lidi, my teda... Aha. Maky, Ježiši! Proč ho máš na hlavě? Značky pravý tlačítko. Počkej, to ne. No, já ne, s kostí možná. Tak tady máš kost. Kdyby kost. Ukáž, pejsku, pojď sem. Jo, mám psa na hlavě. Počkej, jak ho mám dát dolů? Já nevím. Jsou trošku máje. Jo, no má pravím na něj, anebo shift up a pravím na něj klikni. Počkej, shift. Z kostí, jo. Stačí jenom shift. Ježiš, to je kravina, lidi. No, okej, takže mám teda svoje vlastní pejsky, za chvilku si je i customizujem, a lidi, ještě si než se do toho vrhnem, doufám, že se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a kdyby tady bylo třeba řekněme 800 likeů jako vždycky, tak by to bylo vážně parádní, protože fakt jako hrozně se nám líbí, jak tu sérii podporujete a chceme to totálně co nejvíce rozjet. A chceš ještě něco říct? A zaďko povím, co řekne, ty krása. No co, povídej. Normálně do té mistky ty dáváš jídlo.
Ne. Jo. Takže oni to fakt jakože jedí, jo. Jo. Počkej, ale mě by zajímalo, jak můžeš to jako přinutit, aby to teda šli jíst, jo. To ale mě to kuře zmizelo. Já jsem to dala kuře a ono to zmizelo. Ty jsi to sežrala. Ne, ne. Maki začala jíst tý psí misky. Ale oh, já nevím, jestli oni chtějí upečený nebo neupečený. Hele, já myslím, že jim to je asi jedno. Jo? Budu v to doufat. No, půjdeme se vyspat, pojď se vyspat. Jdu se vyspat. Protože chceme zkoušet teď komentálně to, Ježiš, že... Ježiš, jak ten pes je na tobě. Jako fakt? Jo, byl na tobě. Tak spinka se mnou, no. Chceme vyrůst tady tyhle ty, no, nechat vyrůst tady tyhle ty věci. Hele, no. Ne, korn ještě není, koukám, nevadí. My jsme tady zasadili cibuli, zasadili jsme kukuřici. A rajčata. A pak jsme tady zasadili ještě grás, což je docela divnej. Ale ten by měl trvat docela dlouho, snad 11 dní? Nevím. Já mám takovej dojem. A tady jsme dokonce i to nějak trošku podělali, že jsme to chtěli sebrat a ono to nakonec no, nešlo. No. Ale jo, začneme tady to nějak takhle zalejem. A s těma pejskama se dneska vydáme i na nějakou menší obhlídku, co se týče jako kolem. Protože my jsme minule byli tamhle tím směrem a my bychom chtěli třeba tady tu někde, jak je ten fialový, tak jsou ty fialové stromy, tak tam bychom třeba někdy dneska mohli jít. Ale ještě předtím si samozřejmě je trošičku customizujeme teda ty pejsky, jo. Já jenom si hodím tady, odhodím si ty věci, aby jsem samozřejmě měl místo v inventáři. Jo, já vím, lidi, ticho, mám ještě furt bordel v inventáři, ale nebojte se, tím, jak si tady začneme za chvilku jakoby dělat nějaký věci, tak to, tak se mi to tady třičku snad jako nějak, jak to říct, no, uklidí, doufejme, no, Maki mi uklidí, uvidíme, no. Takže ještě furt zavříno má, jo? Ano. Jej, to je na prd. A tak aspoň mám čas na to, abych si udělal teda místo v tom inventáři. Když víc to nepotřebujem, tak co bych si tady mohl dát teda pryč. Jo, kam si dala? Tady si udělala tu čestku za ty stringy a všechno, viď? Jo, to je na to hnízdo. Jo, máme na místa, na věci z hnízd. Tady vím, že i flint mi padal z hnízd. Tady dám možná i tohleto a to máslo. Pod minule. No, bylo to fakt vážně minule docela zvláštní. Hele, glas sem můžem dát, iron bary, ty taky totálně nechápu, i když to bych možná mohl dát k těm ironům, co tady máme. To hodím sem. Botičky, co s nima? Jo, ty je dáváš sem, dobře. Ty se potom můžem taky udělat čestku na to. Nějaký botky a takhle na, víš co, na armor. Jo. A možná bychom si měli udělat nějaký, já si udělám asi krumpáč, protože já mám úplně zničený. Chceš udělat? Ne, já mám plnej. A nechceš ještě jeden? Nechci ještě jeden. Tak já si udělám dva. Tak jo, má to teda otevříno, my jsme se mezi tím ještě i vyspali, máš ale... Máš od desíti, ne? Od devíti. Já nevím, jo? Jo, od devíti. Od devíti. Tak můžem, tak jo, pojď, už jdem nahoru. Půjdeme si teda, nebo já si teda hlavně, půjdu koupit teda věci na toho pejska. Protože máme docela dost peněz, což je prostě parádní. Tak, co teda, jo, ještě ona, až teď? Co? Did you normally work it as gym? Až, od desíti. Fakt až od desíti. To je zmetek, má fakt má otvíráš od desíti, bože můj. Takže ještě prostě musíme vydržet 30 sekund. Už to ne, už máme 10. Šup, rychle. OK, takže, co si koupíme, Maki? My tady, jo, aby si tu... misku a ten palíšek by si možná taky udělal, ale, no tak já to koupím taky. A jaký si koupíš ten obojek? Já si klasicky ten bílej. Ty si koupíš bílej, jo? No. Protože já jsem koukal, že dole ještě nějaký radiokolár. Vůbec to ani nevím co, já to stojí 25 tisíc, to kupat nebudu. A nějaký proužkovaný. Jo, vidím za 500. Tak já si koupím ten proužkovaný, ty budeš mi bílé proužkovaný, aspoň se je rozřešíme, jo? Dobře. Tak, OK, takže proužkovaný. A nedá se přebarvit? Hele, vůbec nevím. Já to jdu zkusit. A jestli chceš, můžeš mu teda dát nějaký obleček, jaký nechci mu dáš obleček? Zatím nechci, já mu ho dám až na zimu. Já mu ho dám už teď. Dobře. A dám mu brejle. Dobře, a jsem taky koukala. A nebo... Já jsem Facebook, kde jsi? No, já mu koupím teda brejle. Nicméně mu tady můžete koupit jakovýhle kostičky, nebo takovouhle i chew stick, což je taková tyčinka, kterou může kousat. A dokonce máš i treat bag, v tom máš evidentně nějaký pamlsky. Jo a jinak ten radiokolár, už vím co je, to když mu dáš, tak máš takovou mapku,
to si můžeš taky koupit. A tobě umírá. Maki, dej se zpátky tou. Jo. Už je dala? Máš takovou menší mapu a na té mapě uvidíš, kde je. A kde je? Jo, takový ten radar, jak tam jo, byl. Jo, přesně tak. Čekaj, tak já si to tam dám. A teď koukám, že máš i kolár šír. 25, no tak na to. No dám. Právě, je to strašně drahý, no. A můžeš mu házet i tu kostičku, nějaká throwbone, to bude něco jak boomerang. Je to dost možné. A nebo ten, nebo klacík mu můžeš házet. No, ok, takhle jdeme ven. Já můžu tam teda všechno hodit. Ježišmarja, ty s tím můžeš to? Fuj, ono to je oslintaný, koukej, počkej. Jsi mu to hodila? Je fuj. Viděla jsi to, jak je to oslintaný? Jo. Ježiš, jak ti to donese. Ježišmarja. To je dobrý, to je dobrý, to je fakt super. Ok, takže hele, já mám takovýhle teda pelíšek taky, kam si dáme pelíšek? Ty máš pelíšek tady, tak já si ho dám kam? Já ho dám tady na druhou stranu. Dobře, ale maní vodě se fakt musíš se o ně starat, už má 95% a měl asi 70, jo? Aha, anebo není to tím, že se jako vylepšuje? Ne, ty se o ní staráš. No, je na vypřky, takže já si to dám sem. Jídlo tam žádný nemají, nevadí, ale kde mám já psa? Vevnitř. Se ti tam seknul asi. Ježíš Maria, to Maki teďko jaký před chviličkou to, tady měla psa vevnitř, furt, nevím proč, a prostě, no on se tady fakt seknul. A on, jenže já nemám kost do háje. Neměl jsi si ji dávat pryč. No, já si musím pro ní dojít. No, no a prostě ten pes nešel ven, takže ona si ho vzala na hlavu a odnesla si ho ven. Což bylo hrozně vtipný, jak z ním vylezla. Takže rychle, já si vezmu teda psa, vezmeme si ho teda jo, domů. Jo, bacha, aby se ti tam nezabil. No, já vím, no, musíme ho tam tu rychle dostat. Takže aspoň tak a půjdeme teda nějakou tu cestu, půjdeme se teda kouknout. Já bych šla úplně na druhou stranu, než jsme šli. No právě, právě, jaký jsem to měl v plánu, úplně takhle tady, čekej, šup. Tak, dobrý, už mám dole. Tady za tím růžovým strojem, tady za tou třešní bychom někam třeba šli. Mohli bychom. No, takže jo, tady mám teda pejska, já si ho teda na něj dám teda ten můj obojek. Tak pejsku, pojď sem. Šup. Hele, já už mám můj obojek. Co? Já mám červený obojek. Já mám hezčí. Ale houby. A hele, co má na sobě? Ale, hele, má dokonce brýle. Ježišmere, já mu to dám až na zimu. Jo, takovej, jakovýho fréra mám. No, nicméně lidi můžete samozřejmě napsat do komentářů, jaký pes se vám teďko víc líbí, já samozřejmě už můj. Ne, dělám se tak graci. Ok, tak jo, jdeme se do toho vrhnout. Nechci se ještě napít předtím? Mám vodu sebou. Já jako taky, ale já vím, že mám hroznou žízeň. Jo a vem jednu postel. Sebou. Jo, to by se možná hodilo, no. Tak jo, tak mi jenom dej minutku a vrhneme se do toho. Já se jenom ještě dopiju. Paráda. A vezmu teda jednu postel, protože fakt jako postel se určitě hodit bude. Protože když, jinže Maki, no. Když bude mít tu postel, tak co naše obilí a takhle věci. Jo, tak smůla. Vyspat se můžeme jenom jednou. Postel jsem vzal, ale vyspat se můžeme jenom jednou. Dobře. Tak, já se na tebe portnu. Cože? To byl Makoušek. A pokračujeme dál? Okej, okay. zatím si asi nic neviděla, co? Zatím ne. Což je škoda. Samý teda. Prasata tady. Jako bude zajímavý, jestli tady třeba něco najdeme. Tam je zimní pajom, tam jsme ještě nebyli. No tak do něj půjdeme. My jsme mohli něco tam třeba najít, doufejme. Schválně, tady tudy. No lidi, jednoduše. Asi to uděláme tak, že pokud něco dneska najdeme, tak se vám rychle ozvem. Pejsku. Lidi, našli jsme tady nějakou vesnici, takže bychom možná se na ní mohli kouknout, třeba bychom ji zase mohli vykrást, třeba z toho něco bude. A já už koukám, že mám zase málo teda pití, což je teda pěkně na prd, ale myslím si, že to, za tu vesnici to bude stát. Třeba tam, o, koník. Sedlo nemám. Za to by to určitě podle mě mělo stát, hele, uvidíme. A, třeba... kovárna. Což mají? Kovárna. O, zkus to schválně, já mám krafťák, použiju nic jinýho. O, nic tady není. Pak tady nic není. Škoda. Ani ve furnenskách nic nemají. Pěkně trapný. No. Tak, jdeme se kouknout do čestek. Klasicky. Vybrakujeme jim to tady. Pozor, mám tady už dokonce pavouka. Možná bychom se mohli vyspat.
Tak se vyspí. My jsme mohli, no, já bych mohl, já vím, no. Akorát počkám, až tady ten pavouk vypadne, tak. Jsi nějaký rychlej, ty jsi tady už byl? Ne. Tady nic není. Mají otevřít, no, nebo co? Jo. Aha. No, házím sem teda postel a jdu se vyspat, jo? Ok. Jenže mi to teda nejde. Ale nic tady není. Počkej, já musím tady rychle tohoto zničit, jestli mi to teda bude fungovat přesto. Ježíš Maria, pojď sem. Počkej, dávám den, chvilku. Tak. Počkej mě, prosím, to jsi neviděl. Já se začínám bát, co máš na mysli. No, co se tam událo. No, tak se pojď podívat. Jo. Já se musím k tobě dostat. Je kurvalinky, je tam moje zombík. Ukáž. Oslíci jsou tady. Ježiš, ne. To si děláš srandu, ne? Jako kdo tohoto vymyslel? Lidi tohoto si musíme vyskrýnovat, to si vyskrýnu. Ježiši Kriste. Bože. Chtěl byste mít taky takhle na prdeli? Jo. Hrozně moc. A bože. A tady jsi byla? Česká, jo, tam nic není. Jaj. To jsou teda pěkně trapní tyhle ty villageři tady. Že jo? Hrozně jako. To je fakt jako dost špatný tohle. Dost špatný. A musím říct, že my jsme teda docela dost daleko. A hlavně, to se vám musím taky tady lidi přiznat, nevím, kde mám psa. Ty ho máš u sebe, Maki, nebo ne? Ne. Kam se ztratili? Já nevím. To je fakt divný jako, já nevím. Prostě najednou já jsem se otočil a nebyl tam. Takže to je hodně divný, no. Jinak máme tady tu, máme tady propast, Maki, takže můžeme ještě tak skočit dolů, jestli chceš. Jo. Čekaj, já tady ještě probádávám jeden barák. Woo! Přičkej, nemá nějaký... Oh, limestone, novej stone tady je. Vypadá zajímavě. Hele, naberu iron, aspoň něco budeme mít. Do zásoby zase. Šup, paráda. O, to je něco zeleného, co to je? Glow shroom, ok. Glow shroom? Jo, a jen tak se tady povaluje emerald, dobře. To jsem teda jako fakt nečekal. Kdo by to byl čekal, lidi, že tady se bude jen tak povalovat prostě emerald. Tak, sem půjdem. Ještě tady tohoto vykopem nahoru. Pokud se mi to teda podaří, no, podařilo se mi jenom jeden, tak tady asi hodím jeden pod sebe. Vykopeme. Nevadí. Vykopu všechny tyhle ty irony, co tady tamhle jsou. Dobrý, už jsem to zničil. Takže tady ty villageři byly zbyteční, říkáš teda, jo? Trošku. Jaj. A tak to jsem nemohl vědět, že jo? A jasný, chápu, v pohodě. Neba. A když počkej, koukám teda, ale na tom, na mapě momentálně se mi ukázala nějaká věcička tímhle tím směrem. Vidíte to tam lidi? Na té mapě? To vypadá, jak kdyby to bylo pohřebiště nějaký. A ty se tam chceš jít podívat. Nemusíme. Když tak můžeme třeba někdy příště. Mezi tím tady spíš asi nakopem věci, víš? Ok. Bude možná lepší, si myslím. Tak, tady tohleto skopu. Myslím si, že za chvíličku bychom se teda mohli asi portnout zpátky. Asi možná jo. Uvidíme, jak se daří našim plodinám. Třeba už budou vyrostlí. Třeba jo, mohli by. Já si myslím, že už by mohli, protože tam jako tam bylo předtím napsáno 8 dní a před furt to jako nebylo vyrostlý, jo, takže... Tady jsou se mý kytičky. Jaký? Kytičky. Aha. Klasický. Jo, aha. Já myslím, že nějaký barvy třeba nějaký lepší, ale to prdla, jestli jim normální kytičky je. Tak. Ale všiml jsem, že jsme ještě nepotkali žádný krávy. To je pravda, ale. Já si spíš právě myslím, že třeba ty krávy my budeme právě si kupovat, anebo budeme právě mít právě v tom statku, jak si tam musíme potom koupit. Jasný, no. Takže to bude jako hodně zajímavý, si myslím. Jak by the way, lidi, ten statek máme v plánu si kupovat příště, takže určitě se můžete těšit. To bude hodně zajímavý, jako až budeme mít teda i statek s krávama a se vším možným. Dobře, Maki, já to teda mám, asi tady vykopaný, když koukám, ještě iron tady je, jaj, já jsem, už myslel, že už to mám všechno, ale ještě to nemám všechno vykopaný. Už jsem se chtěl zpátky vrátit, a tak já se tady ještě rychle vykopu. A... už to bude. Ale taky jsem našla s ironem. Jo?
tak super. Jejda, voda. Teďko to hodím pod sebe. Šup, paráda. Tady hodím teda na tu vodu, ten iron. Šup. A ještě vykopeme tady ten iron nade mnou, ať máme ještě nějaký zásoby. No a já si myslím, že se asi můžeme vrátit domů. Asi jo. Asi se vrátíme a bude to nice. Lidi, jsme z toho fakt úplně totálně mimo, ale ty psi se prostě ani tady neobjevili. My jsme teda čekali, že třeba budou jako tady na svých pelíškách. Ono prdlajs. Prostě vůbec totálně nevíme, jako co s nima je. Když tak můžete napsat do komentářů, co si myslíte. Jestli třeba, já nevím, se někdy vrátí, nebo já nevím. Mě třeba napadlo to, si koupit tady právě stick, že bych to hodil a najednou se třeba respavne ten pes a že by prostě pro něj došel, ale ono jako když mi napadá i to, že v podstatě on se by to mají pes seknul v baráku a nechtěl ho tam tuť, tak si začínám říkat, že to asi evidentně bude nějaký bug a evidentně někde v lese se seknul a nechtěl odejít. A docela mi to spět to mrzí, no. No, nevadí, nicméně my jsme tady teda přišli domů. Máme tady teda nějaký... Hele, podle mě ta cibule už je hotová. Jo, je. Paráda, takže máme aspoň cibuli, kterou můžeme teda prodat. Všechno to musím vzít maky. Hej. A máme tady dokonce teda i rajčata, máme tady i teda tu kukuřici, kterou asi evidentně budeme zpracovávat příště. Počkej, a co tady je ten grás? Aha, ten furt ne. Ten by mě fakt zajímal, jako kdy konečně vyroste. To jako fakt nevím. Hej, ty jsi vzal všechnu cibuli a neměla místo. Tak, dobře, tak tady máš polovinu. Si myslím. Abys neříkala. Tak to prodáme schválně, kolik z toho bude mít, hele. Kolik typuješ? Pár, nevím, málo. Hele, já mám 2300, vyspím se. A typuju, že budeme mít... To vážně jenom o tisícovku víc. Tak to je pěkně něco. Trapný teda, aspoň jako. Aspoň něco. Hrozný. Hele, fakt jsme to Firewood jsme neměli. Jo, čum, tady ta hlína. Oh. Loamy dirt. Vypadá to zajímavé. No, nicméně lidi, my to asi dneska ukončíme. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like. Příště budeme teda dělat ranch se zvířatama. Doufám, že se na to těšíte. A jo, my se uvidíme někdy příště, pozor za náma je zombík a jo, zatím se mějte. Tak jo, čus! Čus!